Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videokastu. Jak vidíte, zdravím vás tentokrát ze Šumavy a připravil jsem si pro vás takovou minisérii o výběru klávesnic pro iPad Pro. Takže zdraví Honza Březina. Vítejte u dalšího dílu videokastu Alice Check a pojďme na to. první volbou, která vás asi napadne, když budete vybírat klávesnici k iPadu Pro, bude Smart Keyboard od Apple. Je to poměrně logická, jasná volba. Apple vám nabídne tuhle klávesnici při nákupu, každý prodejce vám ji bez zesporu doporučí, je to neuvěřitelně elegantní věc, která je udělána přímo pro iPad Pro, takže člověk asi do toho pravděpodobně půjde. Za mě osobně to taky byla první volba. Vyzkoušel jsem tuhle tu klávesnici jak pro velký 12,9 palcový iPad Pro, kde jsem s ní byl hodně spokojený. A vyzkoušel jsem ji i pro menší, tohle to je 9,7, ještě původní. A tady jsem zjistil, že má svoje výhody i svoje nevýhody, takže pojďme se podívat na to, pro koho tahle ta klávesnice vhodná je a pro koho vhodná není protože bude hodně záležet na tom, co očekáváte, jakým způsobem ji chcete používat a jaký jsou vaše preference. Takže první otázka, proč pořídit tuhle klávesnici? Pokud se podíváme na jasné výhody Smart Keyboard, tak v první řadě to budou její rozměry. Pokud tu klávesnici složíte, tak funguje takhle jako ochrana displeje a je to to nejtenčí, nejkompaktnější a nejelegantnější řešení, který na trhu vůbec existuje. Což znamená, pokud chcete tu klávesnici hodně často nosit, nechcete ji moc sundávat z toho iPadu, tak to bude řešení, který minimalizuje tu přidanou hmotnost a přidaný objem, takže asi budete nadšený. Zároveň je to skvěle dílensky zpracovaný, což znamená, do toho a konektoru to krásně zaklapne. Vy jenom vyklopíte klávesnici, zacvaknete, jedete. Všechno drží na magnet, a ten iPad je tam stabilní, není s tím problém. Dokonce to svádí k tomu, že by se dalo psát i na klíně, což teda upřímně řečeno není úplně ideální řešení, ale jako nouzovka to bez zesporu jde. Materiály jsou vynikající, po Skoro roce používání vidíte, že to všechno vypadá dobře. Tady ta prachovka vám čistí displej a přesto, že už je to trošičku jako opotřebovaný, tak pořád to funguje. Zároveň zvenku vidíte, že ten materiál nějak zásadně tím používáním netrpí, takže vypadá dobře i po roce používání. Za mě, za dílenský zpracování a provedení, rozhodně velký plus. Z dalších výhod ta klávesnice má speciální znaky. Uh, pro ovládání iOS, takže tady máte třeba tlačítko pro změnu jazyka. Takže uh, ta klávesnice dokáže plnohodnotně využít to, co iPad Pro zvládne a obráceně iPad Pro dokáže plnohodnotně využít to, co dokáže ta klávesnice. Díky té povrchové úpravě ty klávesnici nevadí, když ji krátkodobě polijete nebo pokydáte třeba jogurtovým mlíčkem. Dá se to očistit a ta klávesnice bude bez problémů fungovat. Takže jako cestovní řešení to vypadá velmi, velmi elegantně. Je k dispozici česká verze a ty klávesnice se dělají přesně v rozměru pro daný iPad. Takže existuje verze pro 9.7 Pro, očko, pro 10.5 Pro očko a pro 12.9 Pro očko, s tím, že u 12.9 dostáváte klávesnici, která má plnohodnotný rozměr klávesnice MacBooku. Takže když přesednete mezi MacBookem a psaním tady na té klávesnici, položíte všech 10, můžete psát a nepoznáte v zásadě rozdíl, co se týče rozložení kláves. Tohle všechno jsou výhody, proč tuhle tu klávesnici pořídit, a myslím si, že toho není úplně málo. Nicméně má to i obrácenou stránku, takže pojďme se podívat na to, na co se musíte připravit, v čem vás ta klávesnice může nepříjemně překvapit. Tak první nevýhoda, kterou zjistíte v případě této klávesnice už při nákupu, je její cena. Přátelé, skoro 5000 korun za klávesnici je věc, která se poměrně špatně vysvětluje, jak sami sobě, tak okolí. Přiznám se, že dokážu lidem vysvětlit, proč je výhodný koupit Macbook nebo proč je výhodný koupit iPad. Obhájit cenu této klávesnice jsem měl problém i sám proti sobě, protože je to opravdu hodně nebudeme si nic nalhávat. Když si k tomu připočtete, že byste chtěli třeba ještě smart case, který by vám chránil záda toho iPadu, tak za tohleto drobné příslušenství zaplatíte víc, než za řadu tabletů od konkurence Sakum prdům, včetně pozlacení. Takže jedna věc, musíte se nějak srovnat s tou cenou, která je taková, jaká je. Prostě to tak je. Druhá věc, ta klávesnice není posvícená zase věc, která pro lidi z Windows světa je asi v celku normální. bohužel mě už Apple neuvěřitelně znosal a ho mě překvapilo, jak strašně moc mi podsvícení chybí. Po těch letech, co jsem strávil u MacBooků, jsem zjistil, že přestože píšu všema deseti, tak podsvícení klávesnice potřebuju, vyhovuje mi a tady v tom případě mi strašně chybí. a za mě je to škoda, že tam není. Vzhledem k tomu, že ta klávesnice je napájená z iPadu a to LED podsvícení musí mít absolutně minimální spotřebu, tak za mě osobně je strašná škoda, že tam to podsvícení není, protože by neuvěřitelně pomohlo. Další nevýhoda této klávesnice je, že z mého pohledu není určená pro extrémní zatížení. Protože pokud s ní napíšete 50 e-mailů denně, a jsem tam nějakou nabídku, tak ta klávesnice bude úplně super a budete s ní spokojený. Pokud s ní začnete psát hodně, tak začnete přicházet na to, že ta konstrukce, která je opravdu velmi tenká, má svoje limity. První věc, kterou jsem zjistil, je, že když s ní budete často psát na klíně, tak se vám ta klávesnice začne prohejbat takhle jako do luku a nepůsobí to zrovna jako elegantně. Což znamená, psaní na klíně jako nouzovka super, dlouhodobě to nejde. Další nevýhoda, má to právě jeden úhel, pod kterým můžete mít ten iPad. Takže pokud se vám zrovna nešťastně, jako v mém případě tady, leskne za váma půlka šumavy, tak se vám tam bude lesknout a vy s tím neuděláte vůbec nic, protože jiná poloha než tahle, ta při psaní nepřichází v úvahu. No a poslední věc, která je možná moje smůla, já nevím, nemůžu to říct obecně. Ale při velké zátěži mně se asi po půl roce začalo stávat to, že ty nejvíc zatěžované tlačítka se začaly zasekávat. Servis mi to samozřejmě vyměnil, od té doby tady ten problém není, ale je potřeba zvážit, jak hodně toho chcete psát, protože asi nemůžete racionálně očekávat od takhle tenké klávesnice, že bude určená na těžkou zátěž. Takže pokud jste spisovatele a chystáte se napsat něco rozsáhlejšího než FL věk, tak to, přátelé, asi nebude úplně ideální řešení. Takže to jsou ty hlavní nevýhody, které musíte zvážit. A Pro mě osobně je tady ještě jeden faktor, a to je ta velikost té klávesnice jako takový a rozložení kláves. Ta 12.9 má stejný rozložení, jako má MacBook, takže je to super, a přecházení mezi MacBookem a iPadem je komfortní. A ty menší klávesnice logicky musí být trošičku kondenzovaný, takže ty tlačítka jsou menší. A mě osobně to u té 97 už dělalo docela problém. Znám zase jiný uživatele, kterým to vyhovuje a problém s tím nemají. Takže doporučuji zajít do Apple Store a vyzkoušet dřív, než koupíte. A protože třeba pro mě to psaní není tak komfortní jako na klávesnici Macbooku. A to byl ten důvod, proč já jsem se nakonec rozhodl pro 10,5 smart keyboard nepořídit a hledat dál. Takže můžete se těšit na pokračování miniserie, protože tohle není jediná klávesnice, kterou jsem vyzkoušel. Za mě osobně, pokud hledáte miniaturní, elegantní řešení na to, že občas něco napíšete a jste ochotný kousnout tu cenu, pak je to super volba, můžu vřele doporučit. Pokud hledáte řešení, které bude opravdu plnohodnotnou náhradou MacBooku, čekejte se mnou a hledejte dál. Přátelé, mějte se krásně a já se budu těšit zase brzy na skledanou. Ahoj.